Pánuje od Aše po Humené, samet i něhav pánuje a zuby vylomené. Demokracie pánuje od Aše po Humené, samet i něhav pánuje a zuby vylomené. Zaujímáme postoje, místo abychom stáli. Předkládá se lživé důvody, proč odvolává ministra, že nám nemůžeme věřit ministrovi, nemůžeme tím pádem věřit celé vládě a nemůžeme ani tušit, kdo za tou vládou stojí doopravdy a kdo ji ovládá. Jsem velmi rád, že jste se tady takto sešli zároveň velmi. Slyšíme. Vážení přátelé, jsem velmi rád, že jsme se tady takhle sešli. Jménu zájmů, které nejsou a změně těchto poměrů přispět. Prohlášení Unie státních zástupců, které jsme včera přijali, kdy Unie státních zástupců je překvapena a znepokojena dnešním odvoláním Jiřího Pospíšila z funkce ministra spravedlnosti. Důvody odvolání sdělené veřejnosti premiérem Nečasem se jeví být nepřesvědčivé. Já na rozdíl od mluvčího Unie státních zástupců si mohu dovolit, stejně jako vy všichni, ostrá prohlášení. Podle nás není na místě nic jiného než demise premiéra, odchod premiéra a pád vlády. Včera ve středu v 8 ráno začalo grémium ODS. Já nevím, kde přesně sídlí, protože nejsou z Prahy, v životě jsem tam nebyl. Řeknu druhou věc, nejsme tady dneska proto, aby jsme vyjadřovali nějakou výraznou podporu ministrovi Pospíšilovi. Jednání lidské je jednak jednání, které má jakýsi svůj formální obsah, ale potom každé to jednání i vysílá nějaký symbolický vzkaz do veřejnosti a samozřejmě má i mnohdy jisté skryté obsahy. Není to tak dávno, co vynesl rozhodnutí Nejvyšší správní soud, vzdálený jen kousek tady odtud, který zrušil rozhodnutí Městského soudu pražského, jímž bylo zrušeno rozhodnutí právě ministra Pospíšila o odvolání pana Rampuly, vrchního státního zástupce. Jinými slovy, vlastně jako by potvrdil tedy to, že ministr Pospíšil ho odvolal důvodně. A pan Rampula musel se odporoučet. O tom, že co teď máme dělat? My trvali na tom, aby vznikla občanská komise, která bude moci nahlédnout do svazku bezpečnostní. Jediná šance je zvednout prostě to, co tady řekla paní doktorka Wagnerová, zvednout ten občanský hlas tak silně, aby ty politické strany, ty, které jsou špatné, třeba už nastává otázka, jestli ten systém, který je nastavený tak, že politici jsou ovládáni kmotry, nese ještě rysy demokracie, nebo už se vymknul vlastně ústavnosti a kontrole. Já si myslím, že k tomu vymknutí už došlo. Tak se držte a přemýšlejte o tom, co můžete udělat. Řekl, že tento rok se zdá být hodně bouřlivý. Odvolal z hodiny na hodinu, takřka, jak zde bylo řečeno, z minuty na minutu ministra, který, i když jsem laikem v právní oblasti, ale mně jako normálnímu občanovi, stejně jako vám, se jevil jako schopný, jako ministr, který nám zaručuje jedno, nebo začíná zaručovat jedno ze základních práv člověka, to je právo na právní stát. My máme nezávislou justici, která nebude ovlivňována politikou, právo na žití ve státě, v němž nevládne korupce, přinese víc bouřlivých událostí. Nebudu si brát servítky. Zazněla tady spousta krásných slov, zazněly tady některé věci, které možná byly trochu jinak
Já si dovolím polemizovat mírně s mým předřečníkem. Ministr Dobeš nebyl odvolán. Ministr Dobeš sám odstoupil a premiér Nečas ho nebyl schopný odvolat ani potom, co jsme poměrně slušně, konstruktivně protestovali, vznášeli návrhy a snažili se o to, jak jsou studenti slyšet. Říkali jsme, že pokud se něco v této zemi nezmění, tak my do těch ulic znovu vyjdeme a nebude to pouze to. Proto my jako studentské jaro jsme se připojili jako jeden ze zakládajících subjektů ke platformě Vraťte nám stát. Jak přijdete domů, podívejte se na to všichni. A je to poměrně dlouhé, složité, ale myslím si, že tam jsou myšlenky, které můžou každému, aby jsme všichni následovali Matěje Volana, který je někde tam vzadu a dávám znamení megafonem. Jestli tě můžu poprosit? Tak, teď jste slyšeli velké haje zezadu. Následujte Matěj. Jsem tady až do půlky srpna, jenom nový nejvyšší státní zástupce Zeman zatím vypadá a všechny jeho kroky tak působí, že hodlá opravdu vybudovat nezávislou justici, nezávislé státní zastupitelství, které nebude podléhat tomu, co si zrovna jaký ministr, premiér nebo prezident bude přát. Na Zemanovi do velké míry závisí, zdali ten včerejší šílený krok premiéra a prezidenta bude pokračovat tím, že ta naše slavná mladá demokracie se začne pomalu, nebo spíš rychle rozpadat, protože vlastně ten včerejší krok podle mého mínění nás buď to posílí v tom, že vytrváme, dáme jasně vládě, prezidentovi, premiérovi najevo, že takhle se nejedná, anebo nás to taky může zlomit a můžeme upadnout do nějaké novodobé normalizace, protože jak si včera premiér deklaroval svoji politickou moc. Pánuje od Aše pohumené, samet i něhav pánuje a zuby vylomené.